teďka zdrhnu za to. Ahoj, už jsme tady zase. Kolik to máme? 17.45. Takže už je připravený Honza Sládek. A má téma, proč dává smysl Headless. A ještě předtím, než tě pustím ke slovu, tak poprosím, tweetujte na Twitteru s hashtagem posobota a otázky pište na sly.do, hashtag posobota, případně i do chatu. A z mé strany to všechno, předávám ti slovo. Děkuju. Ahoj. Tak a teď jenom, jestli už máme slajdy, výborně máme. Tak, já mám takovou krátkou přednášku, jestli bychom měli psát headless weby a aplikace. A vám ji pojmu toho poměrně diskuzně, takže prosím, pište dotazy / komentáře. Nechám na ně dost času, abychom se o tom mohli přijít a diskutovat. A kdo mě neznáte, protože jsem dlouho na posledním sobotě nebyl, naposled tak třeba před 6 lety pravděpodobně, tak já jsem jeden z lidí, co založil Clevis, pak jsem byl dělal dlouho MangoWeb a teď děláme s Honzou, Davidem a pár dalšíma dva Contember. A tak jenom to je nějaký můj background. Programovat neumím, ale občas to dělám k velké nelibosti Honzy s Davidem. Tak. Bohužel se nám zase blíží nějaká jakoby, doba bytí doma. A Postman pár dnů zpátky zveřejnil data o tom, jak zareagovaly firmy / vývojáři na vlastně tu první velkou vlnu loni. A vyšlo jim z jejich 2021 reportu o stavu apíček, že prostě všichni přešli na apíčka a že teda jakoby API first a prostě tyhle ty přístupy tak jsou teďka jako nejvíc trendy, takže dává smysl o tom bavit, jestli prostě mají mít vaše backendy okamžitě apíčko, který má něco konzumovat, anebo je to blbost. Tak. Než se k tomu dostanem, pro ty, co tady ten směr třeba zas tak moc neznají, úplně tupej obrázek, prostě headless zhruba znamená to, že máte někde nějaký backend a management UI nebo administraci a přes apičko prostě konzumujete typicky nějaký obsah data, ať už je to GraphQL, Rest, to je jakoby jedna. Jo, samozřejmě nějaký pokročilejší přístupy můžou být takový, že management UI taky komunikuje přes apičko a tak dále, do toho se můžou zapojit nějaký mikroservisky, spoustu zábav. Ale tohle je takový jako nejjednodušší schéma toho, o co vlastně jde. Protože ta postmeňácká prezentace těch dat, což se bral asi od 150 000 vývojářů, takže je to docela velký, tak má spoustu krásných grafů, jeden jsem si půjčil. Tohle co jsou nějaké odpovědi o tom, jak lidi, co apička dneska používají, tak hodnotějí vlastně, co jim to jako zhruba přineslo. A vlastně ty první 4 věci, to znamená nějaká bezpečnost, performance, spolehlivost, dokumentace jsou věci, které si na celém jako typicky API first přístupu chválej. Nebo přijde jim, že jakoby s tím zlepšil život. Celou tu postmeňáckou prezentaci poměrně doporučuju, protože je to na pár projití a člověk tam jako vidí, jak prostě tak ve světě nad tím trochu lidi uvažují. Každopádně ještě tu mám nějaký jeden citát, protože ten API first approach hodně propagují firmy typu Netflix, prostě jako poměrně velký korporáty, a tak všichni jejich jako viceprezidenti pro vývoj a nějaký takovýho jakoby pozice, tak si to poměrně hodně chválej a dostanem se případně k tomu, proč tomu tak je a jestli to pro nějaký naše použití třeba v Čechách může být k něčemu. Tak, tady mám první špatný vtip, takový pivní. Když jsem se Honzi zeptal, jestli jakoby, proč dává smysl headless, tak mi říkal, že bychom vůbec jako headless dělat neměli, protože umřem, že když si usekneme hlavu. Tak ano, a pojďme se bavit teda o webech a aplikacích. A je vidět, že tady jako málo pivní atmosféra, jo? Prostě na těch prostě posledních sobotách v té hospodě by prostě všichni leželi na stole, většinou už jako by opilí, ale... Tak určitě.
Tak, každopádně, já jsem si vytipoval nějaký 4 důvody, proč si myslím, že headless dává smysl nebo něco tam přenáší. Krátce projdu, pak ukážu 4 oblasti weby, velký weby, aplikace, velké aplikace, zhruba řekneme si, jestli tam smysl dává nebo nedává podle mě. A pak se dostaneme k té části diskuzní, kde mi řekneme, že si to myslíte jinak, anebo si prostě o tom budeme povídat. Tak, první část pro mě třeba jako člověka, který prostě řeší, že ty věci mají zhruba běžet a být nějak spolehlivý, tak je SysOps DevOps. Typicky prostě v týmech, co já znám v České republice a znám jich docela dost, tak tadyhle ta část je prostě problematická. Často ji dělají prostě vývojáři, nemají na to moc dedikovaný čas a jsme všichni rádi, že to zhruba fungují ty aplikace. Pokud nějakou část problému, že něco provozuju, můžu předat dál, tak vlastně jsem hrozně šťastný. Pokud půjdeme do headless světa webu, tak headless CMS je asi pojem, který jste zaslechli. A hrozně moc těch nástrojů funguje tak, že si je prostě pronajmete. Někde běží nějaká služba, vy si tam prostě naklikáte zhruba svoje schéma, ono vám to dává APIčko, vyplatíte nějaký dolary měsíčně. Těch dolarů je bohužel poměrně hodně. Ale ten problém jste delegovali. Ve stejné kategorii akorát... Takže já to je dobrý, asi dobrý. Ve stejné kategorii je to, že samozřejmě ve chvíli, kdy máte oddělený frontend a backend, tak prostě každou tu věc můžete provozovat jinde a škálovat jinak. Doufám, že to má filtry, teda mimochodem, pánové, že aplikujete v průběhu přednášky. Myslím, že na tom pracují kluci. Uši bych potřeboval. Tak to jsou vlastně jako podle mě dvě poměrně velké výhody okolo toho, jak se ty věci provozují. A prostě to můžete na někoho přehodit, nebo to škálovat jinak. Dneska s příchodem celého Jamstacku na frontend, kdy prostě vývojáři všechno chtějí psát z JavaScriptu a hostovat ideálně na Vercelu nebo Netlify nebo něčem takovým, tak se vám to hodí o to víc, protože oni tam v pohodě můžou mít, aby tu svoji část máte kdekoliv jinde, ideálně ještě ve stejném regionu, ale jakoby to zhruba bude fungovat. Druhá věc, která je asi poměrně všem jasná, pokud děláte prostě nějakou web aplikaci, kterou bude potřebovat konzumovat více do klientů, to znamená víc webů nebo web a mobilní aplikace nebo něco takového, a vy prostě potřebujete. Myslím si, že v tu chvíli už je lepší nepsat si apíčko přímo pro ty casey, co potřebujete, ale prostě rovnou to postavit celý headless. A do budoucna si pravděpodobně ušetříte práci. Co mě jako z praxe překvapuje, je, že se nám mnohokrát stalo, že prostě nějaký jako jednoduchý webík, který prostě se udělal libovolně, tak za 2 roky se ukázalo, že vlastně mi potřeboval další prostě ať už mikrosajtu nebo mobilní apku, a najednou se začalo složitě řešit, jak ty data z toho budeme tahat a jak je tam dostaneme. Kdyby to rovnou bylo prostě headless je default, tak by se to nedělo, a děje se to vlastně z mý zkušenosti jako překvapivě často, třeba ve 30% případů, což je podle mě docela častý. Tak. Další věc, to se líbí samozřejmě nejvíc, když jako se snažím řídit nějaký projekt, aby ideálně dopadl na čas, tak je, že ve chvíli, kdy mám rozdělený ten systém na nějaké části, tak víc chápu, v jaké fázi která část je. To znamená, pokud už mi tečou data z APIčka a tam to funguje, tak hej hurá, to znamená, musíme tady něco nakódit, aby se zobrazovaly nějak hezky. Naopak, pokud mám nakóděný web, ale netečou mi do něj data, tak vím, že prostě s těma databy někde nějaký problém, musím to řešit v nějakém monolitu, často potřebuji větší technické zkušenosti, aby jsme to dali dohromady. A myslím si, že mimochodem tohle je ten důvod, proč se to tak hrozně líbí v těch korporátech.
Oni si prostě výrazně líp rozdělejí tu práci, můžou si na to napsat nějaký čekry a vlastně se jako neobvinujou, kdo za co může. Prostě tady vám nefunguje kluci API, tady na to máme tester a to, že teď je to rozbitý, tak řešte vy. Naopak prostě teďka tady je rozbitý něco vizuálního, ale APIčko je v pohodě. OK, tak to řeší tenhle tým. To si myslím, že je jeden z těch jakoby hlavních jakoby důvodů, proč to prostě ty velké firmy mají rádi. Tak, no a pojďme na ty příklady. První příklad je nějaká obecná webovka, už jsem to trochu naznačil. Myslím si, že headless tam smysl dává. Bod jedna je, už jsem zhruba říkal u toho SysOps. Bod dva je podle mě zajímavý v tom, že spousta firm bojuje s tím, že musí být prostě trošku experti na všechno. Musíme to nějak provozovat, musíme to nějak naprogramovat, musíme to nějak nakódovat. To nakódování musí být rychlý, aby prostě to bylo super. A rychlý teď myslím z toho pohledu jakoby prohlížečovýho, ne toho backendovýho, pak zase je ten backendový pohled, kde rychlost znamená něco trochu jiného. No a samozřejmě to musí běžet někde, kde mi to prostě nebude timeoutovat, protože nevím, mám blbej balancer nebo něco takového. Tak myslím si, že headless vám umožňuje nějakou část tohohle z toho prostě řešit, říct, to my neřešíme prostě, tady to řeší někdo jiný a my tohle umíme prostě skvěle. Tak třetí důvod je, že frontendové technologie se prostě dneska vyvíjí hrozně rychle a vy můžete chtít z nějakých důvodů prostě přesvědčovat ten web nebo i mobilní aplikaci prostě na jinou, předělávat kvůli tomu i celý CMSko nebo se hrabat v té bázi prostě vůbec nedává smysl, měli by to vyřešit nějaký frontendáci, nějakýho backendáka, aby se to vůbec nemělo dotknout. A tak to tenhle poměrně jako jednoduše otvírá, protože prostě tady máte API s nějakou dokumentací a vyřešte si to s tím, co potřebujete. Tak, čtvrtý důvod, to nevím, jestli mi říkal Honza nebo David, ale měli rozhodně pravdu, je, že často prostě frontendáci mají problém ten projekt rozjet celý. My s tím třeba v Bangalore jsme jako bojovali poměrně často, prostě máte nějaký složitější stack, teď oni tam nemají Docker nebo ho nechtějí pustit, protože mají Maca, na Macu Docker funguje hodně špatně, nebo špatně prostě funguje, ale je pomalej. A tak to nechtějí pouštět a teď co s tím? A tak vy nějakým se jim snažíte pomoct, aby vůbec mohli vyvíjet a být nějak produktivní. Od toho vás se headless může odstřihnout, prostě proti nějakým bude v prostředí, si toho stáhají napřímo z toho APIčka a vlastně to jako ničemu zajímavému nevadí. Tak a pátý důvod je hodně spojený s tou jedničkou, to znamená, pokud jsem si něco pronajel, tak se o to asi nemusím starat, ale stará se o to někdo jiný, což o co méně věcí se musím starat, tak tím líp. Tak. Bod dva, nějaký malý aplikace, tam si naopak myslím, že to smysl nedává, protože si prostě přidáte nějakou vrstvu komplexity, kterou nepotřebujete a kterou musíte programovat. Typicky malý aplikace programujou 1 až 3 lidi, nějak to potřebují prostě dát dohromady a udržovat. Každá věc, kterou musí udržovat navíc, tak jim vlastně bude překážet. A že jo, aplikace je něco, co má prostě nějakou složitější logiku, kterou ten člověk prochází, kterou prostě musí naprogramovat na míru, programovat k tomu nějaký API, tak nepotřebujou, stejně tak nepotřebují právě pracovat s dalšíma týmama a nebo s nějakýma frontendákama, který prostě to APIčko konzumujou. Tak, další příklad jsou větší weby, zase si myslím, že ano. Tady už výrazně víc pocítíte to, že prostě když tady prostě lidi backendoví udělají ty contentové věci nebo prostě to API a ty frontendáci prostě z toho tahají data, tak to můžou být klidně oddělený týmy a vlastně to funguje poměrně velmi dobře, rozhodně to je snazší, než když, mě tady do toho volá maminka, tak se jí pokusím nějak vytípnout. Dobrý. Tak je to snazší, než když ztratil jsem nic. Takže přeskočíme na bod 2 a k tomu se vrátíme.
Můžeme ještě otázku? Určitě. A případně ji zopakuju, nevím, či má je počuť, ale headless znamená SPA? Ne. Ne, ne, jakoby. Headless, to je dobrá otázka, děkuju za ní. Headless v podstatě znamená fakt jenom to, že máš prostě někde nějaký data a ty se jdeš přes APIčko a v nějaký jiný aplikaci nebo prostě frontendu je čteš a zobrazuješ. A to, jestli je to single page app, nebo jestli to je úplně klasická nete, my tomu říkáme hlava, a prostě klasický nete web, který ale místo, aby si čet věci z databáze, který jste z API, tak je jedno. To jakoby neřeší. OK? Dík. Rádo se. Tak. Takže když mám větší web, tak prostě můžu oddělit frontendový backendový tým, to jsem říkal, než mi tady trochu se rozpadlo. Druhý bod je, a tady vlastně mi přijde dneska čím dál důležitější, spousta týmů prostě používá nějaký saska na marketingové věci, do kterých chtějí jakoby posílat data, nebo naopak ty data z nich někam posílat do toho svého systému. Typicky, když máte APIčko prostě jenom klasický CRUDový, tak to zvládáte dělat velmi snadno, nemusíte pro ně nic moc zajímavého programovat. Zase vám prostě odpadne nějaká část práce, kterou byste museli dělat někomu na míru a domlouvat se s tím, co přesně potřebuje a nepotřebuje. No, a to, co mi přijde taky důležitý pro ty velký weby, je, když se zase vrátíme k tomu sysopsu, tak ve chvíli, kdy si můžu rozdělit, že web mi prostě běží na globální CDNC, ať už Cloudflare, Versavu nebo něco, a všechno se to bere z APIčka prostě sklidně z malý instance, která mi běží třeba v Frankfurtu, tak se mi to pravděpodobně provozuje výrazně snáš, než kdyby to bylo jinak. Tak, a pak jsou tady velké aplikace, tam podle mě je to úplně jako záleží na tom konkrétním use caseu. Jak jsem už říkal, tak třeba ty data z toho Postmana říkají, hele, čím větší korporát, tím víc vlastně všechno chce jako API-based nebo API-first, protože nad tím, řekněme, drží nějaký přehled, můžou si ty věci povídat dohromady. Rozhodně to bude víc práce dohromady tu věc postavit a rozhodně, když se budete ptát na jako přímo databáze prostě přes nějaký jednoduchý ORMko, tak to bude trvat díl, než teda kratší dobu, než když tam budete mít vrstvu, nebo Honza říkal asi 20 vrstev navíc prostě, který vám přidává nějaký API a všechny prostě network layery okolo toho. Takže tady to chce zvažovat prostě a rozhodně mít nějakou zkušenost s tím, jak třeba ten váš tým s tím pracuje, nepracuje. Tak, už se blížím na konec. Měli byste jít headless, to teď prodiskutujeme v otázkách. Kdybyste nad tím uvažovali, my s klukama děláme Contember, taky hajrujeme samozřejmě, takže pokud byste někoho chtěli dělat s Davidem a s Honzou a se mnou, tak hledáme lidi do týmu, píšeme teda v TypeScriptu, takže to není v nete, ale shit happens. A teď už můžeme jít na otázky, kdybyste měli nějaký jako konkrétnější, tak mě kontaktujte na Twitteru nebo na mailu. A utek mi moderátor, protože nečekal, že budu tak rychlej a tím pádem nemám nikoho, kdo mi bude řešit otázky. Tak já mám otázku jenom tady. Výborně. Z publika. Otázka z publika. Zkus možná křičet, ať to vezme ten mikrofon. Ty jsi říkal, že jsou nějaký už software as a service, který je to zapět, tak jestli nějaký ty třeba doporučíš, který je třeba taky z tebe jako nejlepší. Jo. Honzo, ano? To naše, že je nejlepší. Samozřejmě nejlepší je naše, mrkněte na contember.com, je to open source platforma na budování headless aplikací. Primárně teda teďko jakoby, takže si postavíte custom CMS-ko headless. To, co je třeba podle mě zajímavý, pokud máte hodně dovarů, tak je Graph CMS, což už je poměrně jako velký headless CMS-ko. Má tu nevýhodu, že prostě nemá to veškerým kódu, není to open source a stojí to asi 300 dolarů měsíčně, to jako bolí poměrně.
Pokud byste řešili to víc aplikačně, tak vás může asi zajímat Hasura. Hasura je služba, která se připojí na vaši existující databázi a dá vám z ní apíčko. That's it zhruba. A jinak u těch headless CMSek, jako jich existuje spoustu a spoustu, ale většina jich je prostě poměrně drahých jako amerických služeb. Já třeba zase beznám jenom Strapi. Jasně. Takže právě myslím, že třeba to bude Strapi podle mě, nebo myslím, že jsem to kontroloval napsat předvčírem a to podle mě ještě neměli jakoby hostovanou verzi. Jo, to je pravda, to nemůže. To znamená, Strapi je open sourceový headless CMS, takový jakože já mu říkám prostě headlessový WordPress. Nic super, nic špatného, ale zatím nemají tu hostovanou verzi. Jo? Co bych ještě možná tady zmínil, je docela hezký projekt je Directus, Directus.io nebo Directus.com, což je vlastně taky jakoby je to teda open source, mají hosting a zase vám dávají nad nějakým prostě vaším contentem API, který si můžete konzumovat. A to se třeba poměrně blíží tomu, co děláme my. Má to nějaké odlišnosti, ale jakoby je to docela hezký projekt. Tak. Tak přišla tam otázka. Umíte SSR, nevím, co to je? Server side rendering, nepochopil zadání. To bude static side rendering. Ne, server side rendering, OK. No ne. Prostě řekni, že headless je kompatibilní se static side renderingem. Mám říct, že headless je kompatibilní se static side renderingem. To je normálně typický next na tým. Jakože ano, jako jestli znáte Next.js JavaScriptový framework, který to teď poměrně válcuje, tak on má něco, čemu říká increment side rendering. Ne. Dobře. Static Site Generation. Static Site Generation a prostě jako z nějakého apička prostě si vytáhne data a vygeneruje to dostatecky hotovka. David Matějka to upřesní v další přednášce, protože budeme mluvit o statickém generování. Ale mohl by som doplňující otázku, řeší tě vůbec nějako SEO? No zase, jakoby headless jako takový vlastně SEO neřeší. Prostě ti dává data. Ale ten váš frontend, co servuje HTML. No to si musíš napsat. Srdně to jo? Možná tam právě nebylo řečený na začátku, že vlastně jako oni jsou takový jako jiný elastik, jo. Prostě ty dáš restový dotaz a něco se ti vrátí. Ale headless, vlastně, co si headless, s tím uděláš je na tom. Headless obecně funguje tak, prostě tady mám nějakou webku a z nějakého API si tahám data a něco s nima dělám. Podle mě k tomu ještě, že APIčko je polovice toho problému a potom to, co ty ano, data je ta hlava, rozvěd... tam chybí. Ano, a to je ta hlava a to třeba řeší ten Next.js nebo to, o čem bude povídat David další přednášku. A Strapi tu hlavu mě robí například? Ne. Vlastně žádný z těch headless CMSeky jakoby neřešej. Většina na to má nějaký exemply. To znamená, tady je example, jak snadno typicky v Nextu konzumovat data ze Strapi. Jo, nebo z Graph CMS, nebo z Directusu, nebo z čehokoliv dalšího. Jo, takže s touhle částí ti vlastně žádný těch headless CMSek jakoby nepomůže, protože to jako odděluje na dvě části prostě. A pak jaký ty si vlastně zadáš data a jak je chceš těm vyhledávačům naservírovat, tak říká jako hej, ať to ty lidi, co tu hlavu píšou, tak prostě vyřešej. A proto je to víc práce, jo? Proto ve chvíli, kdy prostě to děláš pro malinkou věc, tak se to pravděpodobně jakoby nevyplatí, protože to prostě bude o něco navíc. Takový dotaz, váš produkt mi přijde jako zajímavý v tom, že vlastně přidává i takový jako nástroj pro tvorbu snadné administrace, že vlastně všechno tohle stojí jako navíc kolem té administrace, nikdo moc neřeší a vlastně se k tomu chová jako, to je další typ hlavy, kterou si musíte dělat jakoby from scratch jako sami, ale vy k tomu máte jako nějaký takový jako základní stavební kameny. No, je to trošku jinak. Ten náš nástroj Contentber funguje tak, že nemá názor na tu administraci. To znamená, vy si uděláte schéma databáze,
A ono vám ji to vygeneruje a dá vám k tomu GraphQL-kový API. A vy si pak vlastně vedle pomocí nějakého SDKčka poměrně snadno tvoříte vlastně SPAčko, což je ta vaše administrace. Ale to, jestli tam budete mít políčka title, perex, content, anebo úplně jinak, protože prostě stavíte klidně jako jiný typ obsahu, který nemá s takovou klasickou strukturou něco společného, tak na to my nemáme názor. Ty klasické headless CMS fungují tak, že ten admin je k tomu jakoby přibalený. To znamená, že vlastně vy na základě té struktury, kterou tam nějakým způsobem buď je daná, anebo si ji můžete prostě trochu upravit, tak oni vám k tomu dají nějaký prostě generický admin, jak by to tak jako zhruba funguje. A that's it. Ale jako nic moc zajímavého s tím neuděláte. Tak a tak. A vy k tomu dáváte? No my k tomu dáváme SDKčko, ve kterém si ten admin jakoby uděláš podle sebe. Jo, to znamená, dáváme ti jakoby tu schopnost, hele, udělej si to, jak chceš. Pokud prostě máš klienta, který to vůbec nechápe a potřebuje 4 inputy, hej, dej mu 4 inputy. Jakoby to, že tam pak je nějaký superadmin, který může ovládat dalších 150 věcí na tom webu, je dobrý, ale on to jakoby nepotřebuje vidět. Jo, nebo stejně tak, když máš, typicky to může být zajímavý vechy, kdy máš jakoby víc nějakých stakeholderů v rámci toho, kdo tebe povládá, typu třeba produktoví lidi a contentoví lidi, tak contentoví lidi to vidí nějak, produktoví lidi to můžou třeba vidět jako v podstatě tupou, řekněme, tabulku, ve který vidějí prostě svoje produkty, tam kliknou, tam mají jenom technické parametry, ty úpravy, uložej, jdou pryč. A to, že to má nějaký jako vizuální prostě přesah, nevidějí ani nemůžou změnit. Tak tak. Tak máme tady asi, jestli nemáš někdo otázky tady z místní, tak je tady ještě otázka ze Slido. V čem je Contemner lepší než ostatní služby? No, to je takový elevator pitch úplně. Jo, to je elevator pitch, který zatím úplně neumíme. Contemner je postavený tak, že jako primárně pro lidi, kteří zvládají frontend, to znamená všechno je kód, všechno můžete verzovat v Gitu a je open source, to znamená potom si to můžete provozovat zhruba kde potřebujete. My teda teď doděláváme nějakou jako hostingovou platformu nebo cloud, tomu říkáme, protože to lidi provozovat nechtějí. A lepší je primárně v tom, že vám dává vlastně absolutní svobodu. Jo, ta struktura databáze, všechno vlastně jakoby celá je na vás. My tam nepřidáváme kromě UUIDček tak nic navíc. A v té administraci je to samé. To znamená zase jakoby každý prvek, který jde editovat, tak je na vás. Dám ho tam, nedám ho tam, jaký bude mít popisek, jakou bude mít validaci a tak dále. Takže na úvod to může být třeba jakoby víc práce, ale ve chvíli, kdy máte třeba komplexnější nějakou strukturu dat, která vám nesedí na žádný jako z předpřipravených řešení, potřebujete vlastní strukturu dat, tak tu si v Contemneru v pohodě můžete postavit, k ní si postavit administraci a nezabere vám to měsíce, ale zabere vám to prostě pár dnů. Mně to z toho tvého opisu vlastně připadá, že to je taková jako databáze s tím GraphQL rozhraním. A ta administrace navíc. No, ano. Jo, jakože my jsou to dva projekty, jeden je... Takže potřebuji nějakého developera, který mi v podstatě nasetapuje celou databázi. Ano, přesně tak. Ideálně jenom... A to vlastně udělá, že to jako zkrátí ten vývojový čas A nemusí být jakoby backendák, jo, může být vlastně kvědně prostě frontendák, nemusí prostě... Jako nemusí, neprogramuje. Jenom vlastně definuje nějaký věci. Tak to je quick check. Když budu chtít řešit SSR, takže tu generovanou aplikaci, pak stejně musím řešit infrastrukturu, ops a tak dále, souhlasil. Honza s Davidem se tváří, že se zastřelej, takže co mám říct, kluci? Můžete jenom jako na prášky, jak se tady prohazuje static site, na server side rendering, static site. Ale jestli to zvolíš v 30 sekundách, tak můžeš jít teďka vysvětlit. Pojď to vysvětlit. To je dobrý nápad. Aspoň to nebude horda. Máš pravdu, já jsem si zpětně uvědomil, že se to udělal jako hokej, jo? Prosím vás, aby nedošlo ke zmatení, jo? Tak server-side rendering je prostě to, co dělá PHP jakoby od verze 1.
To je jenom ta technologie, že umíte vrátit ze snapu z HTML. To není jako nějaká jakoby vyspělá jakoby věc. A je to jakoby úplně nezávisí na tom, jestli ten web se nějak kompiluje do statiky. Jako jestli, že ve výsledku tam prostě není žádný kód na tom serveru. Jo? A to headless jako nemá jako na to žádný názor, to je prostě hlava, to má ta, to prostě je API. Jo, a jestli z toho API prostě, jestli použijete nějaký Gatsby nebo nějaký prostě React static, nemá nevím, co existuje za generátory webu do statiky. A vezmete prostě, stáhnete si z toho API JSONy a ty vygenerujete do HTML, tak to funguje, že jo. A úplně stejně tak budete říct PHP a v tom PHP zavolat prostě curl, stáhnout si ty API a normálně je vrátit, vyrenderovat skrz vláté do HTML, jo. To je jakoby úplně jedno. Tak doufujeme, že tohle to dělal pořádek, já se skrčím, ale zkrapat, že jsem bančí. Přesně, Tak. A už nám stejně došly dotazy, ne? Tak už nám došly dotazy i čas. Krása. Takže děkuji moc. Rádo se. Díky, nedošly prachy.